Je tady pan Odvárka. Je a v plném zdraví, tak to je výborně. Vy máte uši u toho, no a vy máte ještě starou roušku. No, uvidíme příští týden, jak budete vypadat. No. Tak prosím vás, tohle to je nová móda. To je ministr zdravotnictví, pan Blatný. Takhle se budeme asi oblíkat brzy všichni. Ten je v celé rouškokroji. Právě jsem našel v kapse pár drobných z doby, kdy jsem byl naposled v hospodě. Jsou úplně zrezlí. No, je to tak. Z kolie se stala po smrti pánička milionářka, protože ta panička odkázala všechno do fondu tomu pejskovi. A je to teda v Americe, v Tennessee, ale já bych se o tu čubinku velice rád postaral. V Rusku odchytili smečku psů s modrou srstí u chemičky. To je mi jasný, že ta chemička s tím nemá nic společného. Jsou tradiční modráci, sovětští. Tohle je dobrý. Vůbec bych těm mladým řidičáky nedával. Nejdřív ve 40, až budou mít naježděno. Einstein. Petr Mánek, zdravíme. Častější kašel a unava Čech zůstává. Jak poznat nakažení britskou mutací? A tam píše Vladimír Tvardek. A já myslel, že začnu mluvit anglicky. No tak dobrý, onemocnění to zase není. A tohle je výborný, Zuzana. Tu zdravíme. Šáry má do školy záclonu, jenom jsme právě z nano přešili cedulku a taky k tomu má originální obal. Čili podvod. Celý to sfalšovali a jsou nadšený, jak to dokázali. No a to bude asi všechno. Jo, to je pro dnešek všechno. No, takový divný tohle bylo nějaký. No.